Ahoj, jedu se podívat do Londýna a objevit nějaká zajímavá skrytá místa, o kterých se běžně v průvodcích nedočtete. Řízení na pravé straně, jsme v Británii. Noc byla super, nebylo slyšet vůbec nic. Pokojík má moc pěkný, můžu ukázat. A je na čase vyrazit do centra. Tak jsme na nádraží Paddington. Z hotelu tu byla necelá půl hodinka. To velký dopravní úzel. Tohle nádraží je známé také příběhem o Mervítkovi Paddingtonovi, který znají v Británii všechny děti. Je to tak známé asi jako u nás krteček. Paddington žije v Peru a vydává se do světa a přijíždí právě tady na nádraží Paddington vlakem, kde je úplně ztracený potom, protože je to velké město, velké nádraží a ujímá se ho rodina Brownových a tím vlastně začínají jeho příběhy. Tady v Paddingtonu na nádraží má medvídek i svoji sochu, které se děti strašně rádi fotí. Tak já vyrážím do Londýna, objeví se nějaká pěkná místa.